My vás vítáme u takové trošku jako speciálnější recenze na hru Lips pro Xbox 360. Rozhodli jsme se udělat takovéhle pásmo, hlavně kvůli tomu, že jde vlastně o první karaoke hru na Xbox 360. Lips se dodává s takovými bezdrátovými mikrofony, které jsou poměrně lehoučké, jsou udělané z plastu, dobře se drží a pěkně svítí potom, když s nimi zpíváte, vlastně svítí do rytmu. Takže tohle to dostanete v tom balení společně s baterkami a společně se samotnou hrou samozřejmě. Ti z vás, kteří znají SingStar z PlayStationu, tak asi nebudou moc překvapení tím, co za chvíli uvidí, protože Lips je v podstatě stejně jako SingStar postavená na nějakých písničkách. Mezi tím základním výběrem vidíte, že jsou tady Queeni a nebo třeba Blondie, to je pro ty pamětníky spíš. Kdybychom tady jeli dál, tak najdeme Roxette nebo Johnnyho Cashe, Ring of Fire, Depeche Mode, Personal Jesus, spousta dalších písniček tady je. Někde se tady schovávají i Ramoni, I Wanna Be Sedated, to je taková moje oblíbená. Nebo Jamiroquai, Virtual Insanity, můžeme jít dál, Yellow od Coldplay, nebo Peter Byrne and John Young Folks. Těch věcí, těch písniček tady není mnoho, ten výběr je takový omezený, ale je to vyváženo trošku takovou funkcí, která hodně chyběla u SingStaru nebo jakéhokoliv karaoke přehrávače. Tady tohle je iPod, tedy můj osobní, ten není redakční, a vy ho vlastně jednoduše úplně můžete zapojit do Xboxu. A potom tady speciálně v meníčku si najet do Get Music. Jak vidíte, mám tady teď připojený svůj iPod, na které mám všechny tady tyhle ty písničky, které může hra Lips vytáhnout, a vy si pak ty písničky můžete zaspívat. K tomu, jaké to má výhody a nevýhody, se dostaneme až po té, co si ukážeme, jak vlastně funguje ta hlavní nabídka těch písniček. Lips můžete zpívat v jednom, a nebo samozřejmě ve dvou. Takže nejdřív se podíváme na to, jak to vypadá v tom jednom. A zkusíme to v tom jednom člověku, hned u mé oblíbené, v tom toho jediného, co umím zaspívat, a to sice od Ramonu, I Wanna Be Sedated. Tak to jste vlastně v základu viděli, jak ta hra funguje. Je tady jeden zásadní rozdíl oproti SingStaru, a to sice, že máte mnohem víc volnosti v hlasovém projevu, takže se nemusíte tak úplně snažit intonovat a trefovat správně ty tóny. Ta hra je hodně mírná a hodně odpouští, když uděláte nějakou chybu. Během toho zpívání, jestli si toho všimli, tak občas jsem udělal takové gesto mikrofonem, nebo jsem s ním tak různě zatočil. V tu chvíli aktivujete speciální jakoby drive, který vám potom přidává víc bodů, pakliže to stihnete. Bohužel to gesto se kolikrát musí provádět v průběhu zpívání, takže se musíte soustředit ne na tu písničku, na slova řekněme, když je čtete, nejenom na to, abyste správně zpívali, ale ještě na to, abyste správně zarumplovali tím mikrofonem. A to trošku kazí vlastně na náladě, pakliže chcete dosáhnout co největšího počtu bodů. Nicméně to samotné zpívání, tím, že je takhle jednoduché, tak vlastně je připravené i pro takové ty zpěvácké netalenty, nebo pro lidi, kteří se bojí vyzkoušet si písničky, které neznají, protože takhle se je naučí, aniž by byli penalizováni za to, že jim to nejde. A to je určitě u Lips velká výhoda. Teď se podíváme na to, jak to funguje, když zkoušíte ten MP3 přehrávač, v tomhle případě iPod, ale je nutno podotknout, že můžete do Xboxu zapojit jakýkoliv libovolný přehrávač s MP3-kami, a ta hra dokáže detekovat všechny jako základní hudební formáty, včetně vavek, MP3 a zřejmě i OGů. Takže koukneme, jak to vypadá. V menu Get Music se vám vypíšou všechny písničky, které Xbox, potažmo hra Lips, najde na MP3 přehrávači. Tady vidíte, že třeba mám hodně rád Davida Bowieho, takže tam hodně mám skutečně hodně věcí. To je takový trošku pohled do soukromí tady tohleto, do soukromí mého. Tady tohleto je pohled do soukromí Lukáše Grigara, který mi doporučil kaperu Deerhoof. Má ji hrozně rád a půjde na koncert, jak tvrdil.
Takže tady máte ty písničky, nějakou si vybereme, ideálně nějakou od toho Bowieho. So where are the spiders? La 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 la. Tady vidíte záběr, vlastně jak vypadá to karaoke, když hrajete MP3 ze svého přehrávače. To znamená, že nevidíte slova samozřejmě a nevidíte ani tu lineu, které se máte držet, a je to v podstatě totéž, jako kdybyste zpívali doma před svojí věží zapnutou a nějak si to chtěli jakoby užít, takže v tomhle tom směru Lips určitě jako produkt docela zklamal. A tady to je Lukáš Grigar, ten vám teď ukáže společně se mnou, jaké to je zpívat ve dvou lidech. Vybrali jsme si písničku, kterou oba známe, a to sice Ring of Fire od Johnnyho Cashe. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell down into a burning ring of fire. I went down, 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 and the fire went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Ještě vám dáme jeden duet s Lukášem, a to je právě na Lips, opravdu jedna z nejlepších věcí. Jak jsme si už řekli, takovýto karaoke podle MP3 přehrávače tak dobře nefunguje. Ale díky němu máte tam možnost třeba si jako takhle zaspívat s tou hrou nějakou písničku od vaší oblíbené české kapely, což vlastně na Singstaru nebo dalších takovýchhle karaoke věcích nemůžete. Takže samozřejmě, Lukáši, zaspíváme co, prosím tě? Znouzecnost nějakou, takovou tam pustit. Nějakou klasickou, abych znal aspoň refrén. Dobře. Máš to mít. Ať je svoboda, občané okamži, co ty mě, co já tobě, Bastila padá. Já bych králu, já osudu jedaný král. Lůza se baví, a nevědomky, začíná stavět nový kriminál. Tam si budem zas rovný, Bastila padá, sílavý králů, stavu sluze je nový řád. Lůza se baví, a nevědomky, začíná stavět nový kriminál. Takže jste viděli vlastně všechno, co se dá s hrou Lips na Xbox 360 dělat. Samozřejmě tam spousta dalších věcí, jako jsou nějaké achievementy, jako jsou nějaké odměny přímo v té hře. A následuje závěrečné shrnutí. Mě osobně, který mám SingStar rád, to nepopírám, tak trošku Lips zklamala jako hra. Jednak z toho důvodu, že takové to propagované napojení iPodu nebo MP3 přehrávače do hry až tak dobře nefunguje, vlastně
je to o ničem celkově a ty písničky se vám ani nestahují do Xboxu, vlastně můžete hrát jenom z toho přehrávače. Potom samotné to zpívání, tak to by si zasluhovalo být trošku náročnější, aby člověk měl pocit, že se neustále zlepšuje. Vlastně u Lipsu nebudete mít pocit, že byste se třeba naučili zpívat nebo že byste se nějak trošku zlepšili ve zpěvu, na rozdíl třeba od toho SingStaru, kde člověk opravdu postupuje po těch jednotlivých příčkách té obtížnosti. No a samozřejmě ani ten výběr těch písniček, takhle ten základní úplně, který tady máme, tak není tak obsáhlý, aby dokázal uspokojit každého gusto. Na druhou stranu od společnosti Innis, od které známe vlastně Elite Beat Agents na Nintendo DS, je tady tohle takový první pokus, první krůček o karaoke na Xbox 360, takže bychom mohli být trošku tolerantnější a říct, že to není tak úplně špatné, ale není to ani tak úplně dobré. Je to prostě první krok, který určitě oceňujeme a jsme rádi, že ho máme, ale pravděpodobně se vrátíme zase zpátky k tomu, co již známe a co již funguje a počkáme, až Innis třeba vytvoří nějaký Lips 2, která by uspokojila i nás vlastně náročnější, to znamená nás s Lukášem.